V rámci dnešního dílu se zaměříme na chystanou rekonstrukci křižovatky, okružní křižovatky Brněnská, která má začít za 14 dní 2. července. Nyní si projedeme plánované objízdné trasy, které budou určeny pro osobní vozidla. Nákladní doprava a autobusy budou projíždět přes stavbu střídavě v jedním směrem. Takže my se zaměříme na objízdnou trasu, kde můžou samozřejmě nastat a nastanou zácpy, zde je potřeba se obrnit trpělivostí a bude zde několik případů, kdy dochází ke změně místní úpravy, dochází ke změně hlavní komunikací, budou zde křižovatky řízeny světelným zařízením. V průběhu objížky, dejme tomu v půlce července, zkusíme trasu projet ještě jednou a budeme reagovat na to, kde dostává problém a budeme snažit řidičům nalít nějakou alternativu, aby případně mohli trasu projet efektivněji a rychleji. Po sjezdu z okruhu u sauny se dostaneme na křižovatku k náhonu, kde dochází k řízení provozu pomocí světelné signalizace. Ta už je připravena na místě, na několika křižovatkách, jako Náhon, Malšovicích, už vidíme, zatím nefunkční, ale v průběhu objížky se musí řidiči respektovat právě změnou přenosnou dopravní signalizaci. Jeden směrem z okruhu a vlastně míříme na křižovatku u Futura, takže křižovatka Mrštíková a Brněnská, kde vlastně se řidiči vrátí zpět na okruh a na výpadovku z města ven. Zde křižovatka Náhon Števcová dojde ke změně místní úpravy, kdy původně hlavní trasa ulice Náhonu bude odkloněna a bude právě hlavní vedena v rámci objízdné trasy doprava do ulice Števcova. Takže tato křižovatka bude změna místní úpravy, hlavní trasa bude doprava, plus sami jsou zde zase opět světelná signalizace pro řízení provozu. Jak pro hlavní tah pro vozidla, tak i zde jsou řešeny přechody pro chodce pomocí světelné signalizace. Tady opět dochází teda ke změně zde světelná signalizace, znamená řidiči si uvědomí, že zde vlastně má nadrzenou přednost světelná signalizace, není zde ta stopka, která vlastně bude jenom v případě vypnutý semaforu, takže ta stopka neplatí, pokud bude běžet na semaforu zelená. A dojíždíme na křižovatku k obchodní centru Futurum, kde opět dochází ke změně nějakého přepočtu signalizačního plánu, tak aby byla spíš frekventována tato objízdná trasa na úkor standardní trasy okruhu Brněnská. Takže jsme si projeli trasu, která vlastně řidiče od Malšovic provede kruháčem a výjdou u obchodního centra Futurum. A nyní si projeme druhou trasu, která řidiče jdoucí od Brna na úrovni obchodního centra Lidl odbočí doleva a pojedou ulicí Štefánikova a napojí se na Zborovskou ulici a vyjedou zpátky na okruh na křižovatce Mileta. Jsme na křižovatce Palacha Brněnská u obchodního centra Lidl a vlastně zde se vozidla od Brna jedoucí napojí na objízdnou trasu, kdy pojedou a na této křižovatce, na které se přijíždí, bude zřízen pomocí nějakého stavebnicového systému provizorní okružní křižovatka. Takže tadyhle bude křižovatka okružní a poté dále vozidla pojedou do ulice Štefánikova, kolem centra Hvězda. Nyní se z ulice Štefánikova napojíme na ulici Zborovskou, kde opět dochází k umístění přechodné světelné úpravy, kdy dopravní zařízení tadyhle bude regulovat průjezdnost a mělo by reagovat samozřejmě na aktuální hustotu dopravy a stav na objízdné trase. I na úrovni
odbočky do fakultní nemocnice, je zde změna, je zde světelná signalizace, takže aby se řidiči uvědomili to, že zde se objeví nový zařízení a aby zde nejezdili po paměti, ale aby reagovali na aktuální přechodnou a místní úpravu, která zde bude upravená. Je potřeba si uvědomit, že Hradecký okruh funguje jako spojené nádoby, takže samozřejmě pokud ta jedna trasa bude ucpaná, tak o to více to projeví na druhé části okruhu. Je samozřejmě, že pokud řidiče toto budou vědět, tak je možné si ve směru od Ostravy to projet přes město po Střelecké ulici směrem na Pardubice. Ale ti, co potřebují jet na Brno nebo z Brna, od Brna směrem městem, tak prostě musí toto využít.